Tak, tady máme kompa. Pokud jste nikdy ještě nekupali počítač, tak tady je napájecí kabel, tady je kabel k harddisku, tady nějaký příslušenství case, tady je taky ještě nějaká tohle, to je za batmek, to jsem ještě nikdy neviděl. To je manuál, desce, CDčko s ovladačem a desce. Dnes už jako dobrý, když ten komp nemá mechaniku a přibali k tomu CDčko. Vybalíme kompa. Je to Fractal Design, můj oblíbený. Mám ho taky u sebe, jako počítač Fractal. Respektive case. Takhle vypadá zepředu ten case. Zezadu všechno hotový, jo, kupoval jsem hotový počítač i s Windowsama, takže je to komplet, je to do kanceláře, takže nebylo potřeba vybírat žádný komponenty výkonný. Teď vám ukážu, pokud byste chtěli přidat do toho počítače někdy třeba paměť, nebo nevím, další hard disk, tak tady ty dva šroubky odšroubujete, ty jsou teda utažený. Tak to klasicky na křížák. Tak. Odsunete. A tady vidět už ty komponenty, jakhle vám to přiblížím. Takže chladič s procesorem paměti, dal jsem tam 16 GB, stačí do kanclu úplně v pohodě. Tak tady nějaký chladič, tady máme SSD M2 disk, aby to bylo pěkně rychlý. Mechanika tady není, zdroj Silverstone 500 W, jo, to úplně stačí. Zdroje tohle, to stačí na pohodu. Potom, kdybyste si koupili třeba tu externí grafiku, tak ta se zapojí sem. Tady pak ji takhle tohle dáte pryč. Tady ty klitky vyšroubujete, zastrčíte to a z druhé strany zapojíte kabel. Když jsem vám to jednou ukazoval video, co kam zapojit, tak ty nejdůležitější věci vám ukážu dnes. To je teda tady HDMI, sem dáte monitor, USBčka, tady máte na Wi-Fi připojení, tady dáte Ethernetový kabel, repráky, USBčka. Jo, stačí. Zapojíte tady ten napájecí kabel, který jsem ukázal na začátku. Nezapomenout tohle překliknout, jo, protože měl jsem hodně, dalo by se říct, zásahů. Známí třeba mi volali, že nejde počítač. Přijel jsem, bylo to takhle, udělal jsem takhle, šup. Zepředu se to zaplo a všechno fungovalo. Tak, to máme ten komp. Teď se podíváme, jak ty Windowsy jsou připravený, jestli už jsou úplně nainstalovaný, nebo to je jenom po to licenční číslo, zbytek si musíme nainstalovat sami. Tak ještě pro doplnění, co je tady na té přední straně. Tak tady tlačítko pro zapínání, tady ta ikonka, to je informace o tom, jak pracuje hard disk, klasicky USBčko, jedno, druhý, tady máte
konektor pro mikrofon, tady máte pro sluchátka. Jo, že není potřeba to dávat dozadu, jak jsem ukázal před chvílí, ale cochnete si to prostě takhle zepředu. Tak ještě pro doplnění, abych nebyl za amatéra, jo, což čekám samozřejmě v komentářích, protože já ty počítače už v poslední době moc nestavím. Toto je Wi-Fi. Jo, ono to nebylo vidět z toho, jak to takhle tady bylo zapojené. A když koukám na ten konektor, tak jasný, že to tady zapojíte do té desky dozadu. Kabel teda může být další, ale prodávají se i další kabely, tuším, že by to mělo jít dát i výš. Jo, takže takhle můžete si to i takhle natočit, což je dobrý. Podle toho, kde máte ten router, kde budete mít tady to zařízení připojený. Jo, já ale opět se budu opakovat, všechny kompy mám zapojený, skoro všechny doma máme zapojený přes kabel. Máme tady několik switchů, takže ta rychlost pak je rozhodně jiná, vyšší a stabilnější, takže doporučuji to i vám. Samozřejmě, když není možnost, tak tam dejte Wi-Fi. Tak jak vidíte, ten počítač s nainstalovanýma Windowsama je takhle předpřipravený, takže stačí pokračovat v té instalaci. Dávám sem odkaz na video, kdy jsem před pár měsíci nahrával celou instalaci Windows 11, takže není potřeba to asi ukazovat znova. Jo, tady prostě potvrdíte čeština, zadáte uživatelské jméno a tedy a pak už to jede.